Když se vrátím k tomu, co se stalo v Budapešti, takový hodně zvláštní zápas, hodně poznamenaný chybou Ondřeje Koláře, kterému dával malou domu pod tlakem Taraska Čaraba, a Kolář už přemýšlel, co s tím balonem udělá. On je to, že jo, tak napůl brankář a napůl hráč do pole, do kombinace. Teď se mu to vymstilo. Samozřejmě drn, to je jedna věc, že to skočilo o nějaký drn, to tak je. Jo, jako je to hrozně nešťastný, on jako, já myslím, že i dával pozor, potom zvednul hlavu, že se podívá, kam to rozhraje, a přeskočil mu to nohu. Je to až komický, smutný, ale stalo se to, no. No a on udělal fatální chybu ve druhém zápase po sobě, protože chyboval i v Teplicích. Není náhodou už jako čas na otázku, jestli třeba by neměl dostat šanci Aleš Mandous, nebo tohle není téma vůbec? Pro mě to téma není, no. Já si myslím, že by měl chytat dál, to vůbec bych nad tím neuvažoval. Kdyby dělal nějaké chyby, jako co se týče jako brankář, ale to těma nohama. V Teplicích to byla podle mě chyba, tady si myslím, že to byla prostě nešťastná náhoda. Mm-hmm. Je pravda, ale že zase v Teplicích vyhraješ, tak to se na to zapomene, že jo? A pokud to trenér nechce, aby oni to takhle hráli přes něj, jako jak ty říkáš, že oni kolikrát si nahrávali v malým vápně, takže bylo neuvěřitelné, co si dovolí, ale ta kvalita je tak velká u něj, těma nohama, že si myslím, že v to budou hrát prostě dál, a souhlasím se Šmícou, protože ho nevyndají, ať se na mě nikdo nezlobí, tohle snad každý vidí, že to je drn, jako jo. Zase nemám teďka názory, že tam měl jít nějak tělem nebo něco. Asi si do budoucna bude dávat větší pozor, ale tohle je prostě tak souhra nešťastných náhod, no. To je nejhorší, ještě ten kotel za tebou, ty Maďaři, jak se začnou radovat, vole, to je úplně v prdeli. V těch Teplicích to prostě... Ne, že jdeš ještě do té sítě, víš, pro ten balon, a ty to vidíš nad sebou, jo, ty Maďaři polonazí tam. Ale v těch Teplicích to prostě už přehnal, že jo, tam si dělá za patou stahovačku nebo z klíčku, jako, tak to už je, jako je moc, ale tohle to fakt jako je to nešťastná náhoda. Je pravda, že soupeři ho vlastně už mají přečteného, takže jako ho budou nutit k těm chybám třeba podobným. Je to tak i ve vašem sportu, že ty používáš, samozřejmě máš nějaké oblíbené techniky, a soupeři to taky vědí, ne, jako čím útočit? Jak to ještě nepřečetli třeba v tom teďka v olympijské soutěži v Tokiu? Tak samozřejmě my se známe jako výborně, takže víme, co ti soupeři dělají. Navíc v dnešní době, kdy všechny zápasy jsou na internetu ke zhlédnutí, tak se můžeme připravit úplně 100%. Nicméně vždycky se každý jurista snaží přiučit nové věci nebo trošičku to obměnit, ten chvatový rejstřík. Takže samozřejmě my můžeme načíst nějaké věci, ale potom může něco změnit a samozřejmě nám to rozbourá úplně ten. U mě prostě všichni vědí, že já se rád peru na zemi. Tu zem mám dobrou, takže ti soupeři se snaží vůbec na tu zem nechodit. Ale to se snažím. Ale abys mohl být úspěšný na zemi, tak si potřeboval nejdřív utahat, že jo? Protože v té... Ale tam musím dostat prvně na tu zem. A jako když, oni jsou třeba o 20-30 kilo těžší, že jo? Tak soupeři. Jsou tam soupeři, kteří jsou těžší třeba i o 70 kilo. To je strašný. Ale ty zase je těžký jako převalit i na té zemi, oni když si jako lehnou a teďkom se spevně, tak tam většinou s takovýma soupeřema už na tu zem ani já nechodím. Ale jinak se rád peru na zemi a všichni to vědějí samozřejmě. A ten Tušišvili, o kolik je těžší než ty, ten finálový soupeř? Bude třeba o 10, ten o 10. O tolik. Ale tak jsi to tam jako krásně pochystal, že ono to vlastně jednou rukou jako ho vytáhl takhle za tu, no, to za možná, ten pásek. Možná tak vypadalo, ale tak samozřejmě tam hrálo roli celé tělo. Já jsem ho hezky podběhl, oběma rukama jsem tam zabral, přetočil jsem ho. On už teda byl hodně, hodně vyřízený, on i předtím měl docela těžký zápasy a myslím si, že v tomhletom zápase mě dost podcenil, protože já jsem s ním odešel dva zápasy a v každém zápase, když to řeknu, tak se mnou vytřel žíněnku a bylo to do minuty, do dvou, vždycky každý zápas ukončený. A myslím si, že mě lehce podcenil a tím, že mě nehodil na začátku, tak mu hodně došlo a proto se mi ho podařilo porazit. Já se vrátím zpátky k zápasu Slavia Ferencvároš, k té odvetě, která nás čeká už v úterý. Jak by to z tvého pohledu slávisté měli pojmout, když třeba víš, jak se hráli nešťastný ten první zápas? Oni jako herně dominovali, že jo? Ale pak to řešení v té finálně, předfinální fázi bylo žalostné. Měli by na ně vlítnout, jako i za cenu, že nějaký gól třeba dostanou, protože dneska už se ty góly venku nepočítají s větší váhou. To znamená, že může Slavia třeba vyhrát 5-3, že jo, aby došlo na prodloužení.
tak vlítnout, to je těžký, jo, protože oni mají hrozně silný breaky a když to otevřete, tak vám to tam může napadat, takže určitě vlítnout, ale nejdřív bych to vzal trošku obezřetnějc a zkusil bych si pomoct standardkou. Slávisti stejně asi jako Plzeň, tak teď hodně neproměňují šance, takže to je asi taky téma, který budou řešit v kabině. Vláďo, pomůže jim právě to volno, které teď měli přes víkend? Tak asi jim to pomůže i psychicky, protože myslím si, že byli v šoku, hlavně už v tom druhém polčase to na nich bylo vidět, že už nejsou, že už to utkání nemají pod kontrolou a bylo takový živelný ta hra, byly nějaké střídání a už jsem viděl, že už to je prostě panika. Jo, a naštěstí nedostali třetí gól, takže to je udrželo ve hře a já si myslím, že právě musí být hodně trpěliví v té odvětě a ty šance proměňovat. No, to pozor, no, není jednoduchý nikoho porazit 2-0 i v naší lize, natož Ferencváros, který opravdu ty breaky, tady jsou vlastně s Davidem ty breaky, oni mají dobrý, takže ta situace není dobrá, ale uhráli si ji sami takhle tu pozici výchozí, ale já pořád věřím, že postoupí. No. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.